vlastně poměrně drobně, ale jak je mým zvykem intenzivně představit tu práci. Ještě jednou děkuji Mirovi a Dominice, kteří ty věci u mě vlastně tam, kde žiju, na Ústavnosti Chaos, že vlastně z mého depozitáře ty věci vybrali. Dala se jim víceméně volnou ruku. Z vícero důvodů, že mě baví vlastně pohled mladší generace na moji práci, zajímalo mě, co vyberou. A moc jim děkuju. Vlastně mě taky jako ta komunikace s nima vlastně vždycky mě to někam posunete, taky proto, že to dělám. Že to není jenom o tom, že proběhne výstava, ale že se člověk baví s dalšíma lidma, s mladší generace a je to fajn prostě. Cyklus, který vychází z fotografování ve 20 věznicích. Zdravím, chtěl bych vás přivítat na výstavě Tomáše Vavříčka a Donovaná Holly, která je vlastně jakoby myšlena, že před konci světa nebude moc prodávat ani kupovat ten, kdo by nebyl označen jménem té šelmy nebo číslicí jeho jména. www.666. A tady tato výstava vlastně ilustruje tuhle jakoby myšlenku. A tohle přesně zobrazuje tu digitální iluzi, která je taková jako pseudovědecká, že žijeme v těch grafech, číslech, které ovládají naše životy. A tady Donovan zastupuje takovou tu složku emocionálnější, expresivnější, víc animální, vlastně animálního výrazu toho světa. Potřeba performance nebo se fluidní myšlenkový tok překupil do geometrického tvaru, v tomto případě do čtverce, to není podstatné. Ale důležité ovšem je, že konceptuální pletení ctí kreativitu, strukturu, odmítá anarchii, ale využívá chaos, vyznává subjektivní míru procítění, zpochybňuje pompézní monumentalitu a velkohubou hrubost, chce narušit komerční a zaběhnuté návratem k hodnotám dětství a mládí. Proč jsme zvolili kombinaci pletařky a Karel Novák? A myslím si, že ta odpověď je docela zřejmá, protože se právě nacházíme v baru 12 opět, který přesně tyto dva světy propojuje. A pokud jste si všimli a přišli jste o něco dřív, tak pletařky se dávají u stolu, který je vlastně hned vedle
křesílka, na kterém se dával vždycky Karel, každou neděli. Takže... Karel nás bude rád. Jak to říkal takhle, Karel měl rád ženy. Takhle i nás. I nás. Takhle myšlený vlastně jako jakási klenba v čase, protože ty první práce skutečně vznikaly před 40 lety a mě prostě zajímá, nakolik ještě jsou, co mají co říct, nakolik jsou třeba nějakou inspirací nebo mohou být pro vás a jestli vás to láká zopakovat nebo udělat něco, co je třeba úplně opačně proti tomu, nějak se vymezit a podobně, tak doufám, že ty prázdná místa kolem těch mých věcí se budou plnit a tím ta výstava získá jako nějaké napětí a povede dialog s těmi, kdo přispějí. Si koupit tuto fešnou pohlednici, ale jich tady 6 za korunu, nebo můžete dostat takhle jako program, mapu, od Prokopačali, ho nikdo vůbec nezmiňuje, a pak tam je sekáč. Kde to umění? Já bych to tady moc nerozebíral, protože mám pak diskuzi 18.00 v metru v kině. Tak se jako šetřím trochu, takže... Takže nic neřekneš, tím pádem musí všichni přijít do toho kina? Přesně tak, musím se nalákat. Koho to zajímá, tak tam prostě přijďte a musíte se věci. Tak ešte môžem dodať, že výstava je na tému sexuality, lásky, vesmíru a vlastne zobrazujem ako keby ľudské figúry, ktoré redukujem na vesmírne objekty. Využívam ten kontrast medzi technickým a prírodným prvkom. Dobrý den. Dobrý večer. Vítám vás u dnešního pořadu. Tenhle se show se jmenuje Kinometro 70. To tady úplně super. Tady jak jinak se to ani jmenovat nemůže. Je to skvělý. Vákám. Nekecám. Musíš se semkají přijít podívat normálně. Hej, Irolo. Bude to Michal a David. Nejlepší kapela, kterou jsem v životě slyšel, ještě jsem o tím nic neslyšel, ale bude to skvělý, nekecám vám. Brako, pořádně si to užijte a jdeme na to! Nejsme v krizi, nejsme v krizi.
jako jedna z věcí, co mě nejvíce zasáhla, to asi všichni jsme zaznamenali, je to fiasko, co se stalo v Afghánistánu s tím odchodem z kojeneckých vojsk, že jo, po 20 letech. A já si pamatuju, když jsem chodil na Gimple, ještě jak silně mě zasáhlo, když jsem přišel ze školy domů, jak jsem se díval na ty opakované záběry těch nárazů těch letadel, těch dvojčat, jaký to bylo jako šok, jak jsme všichni seděli s otevřenou pusou a nemohli jsme tomu uvěřit. Takže jste spokojená. Jsou spokojená. Jak se volala ta paní? Tady Veronika Bromová. Tak Veronika Bromová se mi páčila věc. A taky se mi líbí, že jsme před každou tou akcí malovali na různý věci a bylo to moc. Jak se ti líbil festival? Byl úžasný. Musíš to říct celou větou. Festival byl úžasný. Mně se nejvíc líbí ty reliefy. Dobře. A ještě něco se na festivalu líbilo? Jo, všechno. Afterparty byl fajn. Váš koncert byl super. Low cost jsme to udělali a myslím si, že na to, že to byl první ročník, tak to bylo dost jakože masakr. Že? No. No, tak jo.